Marko, to byl můj hrnek. Měla si být opatrný. Promiň, to byla náhoda. Tvoje máma zase volala a učila mě vařit rybu. Já jsem řekla, že tentokrát ryba nebude. Co? Ty jsi nekoupila kapra? Na Vánoce vždycky musíme mít kapra. Měl jsem ho koupit sám. Už takhle nic nemám čas. Jestli jsi nevšimla, teďka jsem přišel z práce. Neměl jsem čas chodit po nákupech. Jo, hodně z toho napracoval. Poslouchej, proč tím zase začínáš? Cože? Tohle háslo jsem začala já? To ty jsi chtěl kapra. Teď jsi přišel a zase nedáváš. Mám jít pryč, nebo co? Klidně si běž, mně je to jedno. Pořád ti něco chodí, rozdělit ti hrnek, nemám kapra. Já taky nic nepotřebuju, už to mě leze krkem. Jak bude letos o Vánoci? Ano, rodiče teďka nemají čas. V loňském roce bylo veselo. Pamatuješ si, co jsem udělala tátovi za dárek? Domeček pro počítačovou myš z kartonu. Táta to nepoužívá, ale doufám, že myška si tam na noc přece jenom zaběhla odpočinout. A já jsem dal mámě v loňském roce plech na pečení. Když jsem byl malý, tak jsem nemohl pochopit. Já jsem stejně že může někdy něco vařit něco sladkého a pak něco s jinou chutí. Miluji pečené makarony se sýrem. Mňam. A já zase jablčný koláč. Jenomže nic takového už dlouho nebylo. Já mám ráda obrázky v tomto albu. To jsou jejich svatební fotky? Nejvíc se mi líbí ze všech tato, jak se berou. Máma v bílých šatech. Nádhera. Ano, jsou šťastní a zamilovaní, ne jako teď. A tady je napsaný text, který si říkali, když se brali, jako ve filmu. Já, Petr, si beru tebe, Kateřinu, za ženu, slibuji milovat, podporovat a chránit tě a být s tebou radostí i ve smutku na věky věku. Já, Kateřina, si beru tebe, Petra, za muže, slibuji milovat, podporovat tě, chránit tě a být s tebou v radosti i ve smutku na věky věku. K tomu nám pomáhej Bůh. No, dobrá, pomoc. Kdo? No kdo? Bůh? Vždyť je to napsáno. Kež by nám Bůh pomáhej. A jak? Dodržet tyto sliby, milovat, podporovat a chránit tě na věky věku. Asi je to moc těžké splnit toto všechno sám, když je potřeba, aby nám Bůh pomáhal. No u nás je to stejné. Není dne, kdybychom se my dva nepovádali. To jo. A ty nevíš, jestli naše rodiče věří v Boha? To nevím jistě, zdá se, že ne. Do církve nechodí Bibli nečtou, Bibli přece napsal Bůh, někdy jsem to slyšel. A myslíš, že když neví... Vánoce slavíme, protože se narodil Ježíš. A Ježíš je Bůh. Taky jsem to někde slyšel. A myslíš si, že když věří v Boha, takže ho poprosí o pomoc? Poprosíme ho místo nich. A jak? No, když nevím vypočítat nějaký příklad z matematiky, tak tě poprosím, aby mi pomůžeš. Logické, ale moc jednoduché. Pomodlíme se, za zkoušku nic nedáme. Asi si musíme kliknout na program, nebo ne? A on je vůbec kde? Tam? Nebo tam? Na nebi? Všude? Asi musíme nahlas křičet, aby nás slyšel. Kdo ví? Bože, my tě neznáme moc dobře a slavíme tvůj den narození každý rok a dostáváme dárky. Pomůž našim rodičům dodržet všechny tyto sliby. Milovat, podporovat a chránit na věky věků. Ať se usmíří a nerozvedou se. Amen. Amen. Можно? Плакать можно? Na skříni vždy ležela tato kniha podobná Bibli. Ano, pamatuj si tu knihu, přinesl dědeček. To si ještě byla malá, ale tu knihu nikdy nikdo nečetl. A myslíš si,
že když je to Boží slovo, takže je tam něco pro mámu a tátu. Tak jo, dej se, kouknu se nevím. Listina rodu Ježíše Krista. Syna Davidova, syna Abrámova. Abrám měl syna Izáka, Izák Jakoba, Jakub Júdu a jeho bratry. Počkej, teď nechápu. K čemu to je? Nebojte se, jsem anděl Gabriel, přinesl jsem vám dobrou zprávu. Bůh vyslyšel vaši modlitbu. A rodiče se usmíří? On je stvořil a dal jim život. Moc je miluje, jako rodiče milují své děti. Ale některé děti se špatně chovají a neposlouchají své rodiče. Stává se i tak, že i dospělé neposlouchají svého nebeského Otce. Ale naše rodiče asi nevěří Boha, to jistě. Do církve nechodí, Bibli nečtou. A to se už nemohou změnit? To, co je pro člověka nemožné, pro Boha je možné. A jak? Bůh vloží do nich svou část a ta část může znovu zrodit v nich lásku. Tak dobře, a tím dá svůj čas, aby se znova usmířili. Co pro to musíme udělat? Pro začátek musíte pochopit, co to jsou Vánoce. Pojďte ven, teď se tam o tom mluví. Merry Christmas. Známá melodie, ale nechápu. Anděli, o čem je tato píseň? Zpívají o narození Ježíše Krista. Podívejte se na nebe. Vidíte tu hvězdu? Takto se udalo narození Ježíše Krista. Jeho matka Maria byla zasnoubena Josefovi, ale dříve než se sešli, shledalo se, že počala z Ducha Svatého. Anděl Páně se Josefovi zjevil ve snu a řekl: Josefe, synu Davidov, neboj se přijmout Marii svoji manželku, neboť co v ní bylo počato, je z Ducha Svatého. Porodí syna a dáš mu jméno Ježíš, neboť on vysvobodil svůj lid z jeho hříchu. Maria porодила svého prvorozeného syna, завинила jej do plenek a položila do jeslí, protože se pro ně nenašlo místo pod střechou. A v té krajině byli pastýři pod šířím nebem a v noci se střídali v hlídkách u svého stáda. Anděl jim řekl: nebojte se, hle, zvěstuji vám velikou radost, která bude pro všechen lid. Dnes se vám narodil Spasitel, Kristus Pán, v městě Davidově. Toto vám bude znamením. Naleznete дитятко в пленках, положено до jeslí, a hned dobili s andělem množství nebeských zástupů, a takto chválili Boha. Sláva na vysokých Bohu a na zemi pokoj mezi lidmi, Bůh v nich má zalíbení.
Спіхали там, а налазили Марії, а Йозефа і то дитятко положене до єсли. Мудреці від виходу се об'явили в Єрусалимі, опталися. Де є твій правий народний крал Жиду? Видели сме на виході його в'їзду, а прийшли сме цьому поклонити. А коли ж спатрили в'їзду, зарадувалися великою радості. Вошли додому, увидели дітей з Марії. Його матку падли на землю, кланялися йому, об'єдували йому принесені дари, злато, кадідло, міху. Днес се нам народив Спаситель, Христос Пан. Lenko, proč jsi tak potichu? Líbilo se ti to vyprávění? Jenom jsem se chtěla zeptat, jestli bychom i my s bratrem mohli dostat boží část, aby jsme se s ním nehádali a dodrželi všechny sliby. Ano, upřímně řečeno, se špatně chováme a hodně často neposloucháme rodiče. Já si nečastně uklízím hračky. Schovávám je, aby nebyly vidět a máma se na mě potom zlobí. U mě ve třídě nějaký spolužáci provokují jednoho učitele uvnitř své duše. Mi ho bylo líto, ale tak jsem to pořád dělal, ale už nebudu. A já... Dělejte pokroky. Přiznání svých chyb je pro člověka to nejsložitější, ale je to taky nejdůležitější krok k tomu, aby láska Boží se usídlila ve vašem srdci. Hurá! Super. A teď už máte Boží lásku ve srdci. Pro tento zázrak musíte říct několik kouzelných slov. Čáry, máry. Ne, dělám si legraci. Ale je pár důležitých slov, které musíte říct. Taky je dobře, že Bůh je láska a s tou láskou se můžu podělit s vámi a s vašimi rodiči. Super. Hurá! A teď už máme boží část ve svém srdci? Ano, určitě. První důležitý krok je... Ano, určitě. První důležitý krok je splněn. Slyšíte, jak se raduje nebe? Tak se radovala, když se narodil Ježíš Kristus. A co druhý? Co druhý? No, druhý krok přece. První a důležitý krok už jsme splnili. A co druhý? No, všichni ostatní kroky už budete mít s Bohem. On bude vždycky s vámi. A je pravda, že Bible je slovo Boží? Ano, bez debat, 100%. Omluvte mě, musím si zavolat. Halo? Ano, tady je Gabriel. Co máte pro novorozené děti Boží? Ano, děkuji moc. Nasledanou. Tak tady děti máte první slovo z Bible. Zapamatujte si to. Bůh je naše útočiště, naše síla a pomoc v soužení. Bůh je naše útočiště, naše síla a pomoc v soužení. A co teda s našimi rodiči? Usmíjíte se? No, ne všechno naraz, ale řekli mi, že Bůh už s nimi začal pracovat. Takže se nemusíte bát, protože oni jsou v dobrých rukou. Ale radši se podíváme, co máte pro ně za dárky. Tady mám velký hrnec na čaj, tak jsem si zalíbit. A já mám pro vám malý obrazy. Jsou na něm květiny, moře a slunce. Přesně tak, jak to má ráda. A ještě 2 přáníčka. Jedno pro tátu a
jedna pro mámu. Mám dobrý nápad, co napsat do vašich přáníček. Jak vydržíte minutku, jo? Halo? Ano, máte něco pro Petra a Kateřinu? Ano, potřebujete nutně. Ano, vánoční přáníčka. Jo. Ano, děkuji moc, veselé Vánoce. Tak děti, teď si už máme co napsat do vašich přáníček. Máte tušky? Ano. Tak si to zapište. Láska je trpělivá, láskavá, nezávidí, láska se neuchloubá a není domyšlivá. Láska nejedná nečestně, nehledá svůj prospěch, nedá se vydráždit, nepočítá křivdy. Stíháte to? Ano. Nemá radost ze špatnosti, ale vždycky se raduje z pravdy. Ať se děje cokoliv, láska vydrží. Láska věří, láska má naději, láska vytrvá a láska nikdy nezanikne. Já už musím jít, děti. Těšil se, rád jsem se s vámi seznámil. Nashledanou. Nashledanou. Veselé Vánoce. Veselé Vánoce. Na druhé straně přáníček nám ještě zbylo místo. Co kdybychom tam napsali jejich slib? Ano, nebude to vadit, když jim to připomeneme. Jak by tam bylo napsáno? Jděte svou cestou, to, co je naše, nedáme ti to. Tebe se nikdo neptá. Ani se neptej, nedáme ti to. A proč? Protože Bůh je naše útočiště, naše síla a pomoc v soužení. Jaké útočiště? Slyšel jsi někdy takové hlouposti? Nepovídej mi tady hlouposti a navál všechno, co máte. Ano, přišli jste právě včas. No, díky bohu, ty zloději teďka Vánoce vykladou. Kam jdete? Domů. Mám vás doprovodit? Ne, je to tady blízko. Dobře, tak hodně štěstí. Máme pro vás malý dáreček. Děkuji. Nashledanou. Viděli jsme anděla, povídal nám o Ježíši. Kde jste byli? Bloudil jsem po městě a cítil jsem se osaměle. Živil jste mě. Pojď se nám po vás stýskal. Máme pro vás dárky. Tohle je pro tebe, tati. A tohle je pro tebe, mami. Máme pro vás přáníčka. Sami jsme je podepsali. Tohle je pro tebe. A tohle je pro tebe. To je přesně svatební slib. Přečtěte to, prosím.
Já, Petr, si beru tebe, Kateřinu, za ženu. Slibuju milovat, podporovat tě, chránit a být s tebou v radosti i ve smutku, na věky věku. Já, Kateřina, si beru tebe, Petra, za muže. Slibuju milovat, podporovat tě, chránit tě a být s tebou v radosti i smutku, na věky věku. K tomu nám Bůh pomáhá. Anděl vám dal slovo z Bible, jeden mý psaný přáníček. Přečtěte to. Láska je trpělivá, láska nezvádí, láska se nevychlubuje a není domyslná. Láska nejedná nesčasně, nehledá svůj prospěch, nedá se vydraždit, nepočítá křivdy. Nemá radost ze špatnosti, ale vždycky se raduje z pravdy. Ať se děje cokoliv, láska vydrží, láska věří, láska má naději, láska vytrvá. Láska nikdy nezanikne. Přišel Děda Mráz. Tak proč nám pozvete? Pomohli byste nám ho, prosím, Děda Mráz je už moc starý a neslyší. Prosím, pomožte nám ho zavolat. Tak nám na 3 zavoláme všichni dohromady Děda Mráz. 1, 2, 3. Děda Mráz! On je už starý a neslyší. Ještě, prosím, ještě jednou a nahlas. Вітав наші мали навштівники, а їх родичі на нашій ваночной бесідці. Я рад вас на всех не видим. Ми все виделись напослед лоні. Вирісти, але виросли за уповний рок. Я єсем, але стали стильний, мам білий, довгий повноголос. Гнет би з вами йшов до танечного кола. Почекай, як де вам ножку Снігурку? Не виділи сте? Снігурка! Завалали Снігурку! Снігурка, де ти? Діти, пойте завалали! Снігурко! Снігурко! Промінь, просим, дедечку, здержалися все на накупи. Проходили все на кухнім центрі, а було там толік слив, а акції. Вже все не могла удержати. А купилася дарки. А nieco, мамо, й про тебе. Вже це за хвилі совало це, а мусив ще приправити це дарки. А Геле, вчиталася всі, że ty все почат носиш дарки, а сам нігде ніц не доставаш. Але де nieco, мамо, але де то є? Де то є? Де ці столі дарки не вів? Можна тади? Не. Діти, запомнила про кого мантель дарочок. Просим вас, яка волчечка носить ту черницю? Та то червона карпуху. Добро карпуху корміть. Можна так, про тебе промінь, просим, промінь. А можна діти, а як ви мислите, про кого ти кліч здатний? Ну так і не про тебе. Йото про Пінокіо. Нині про тебе. О! Вау! А то ж про тебе. Какую Снігурку! А
Не виделся кто? Вылки, видел ли кто Стромычев? Но то ли где тече, а поле клуку, а голем, а щит не випадає так красне. Милується Снігурка, зійшлася два на валочний бесідку, аби по сполу своє могли грати, бавитися, танчить, а співати. Ага. Але де йти Стромичів? Где? Виделся ли до Велки Стромычев? Дети, кто мне положено идти? Мені мало Стромича, а мати Велки. Як то? Де Валя? Ти ж я там бігла, повідалася, там не були А Стромичі. хоть не укажет, дети, ходите с нами, Красные танчики. А такого Можу попросити головне таке велике колечко, а будемо грати трошечку. Колечка. Білете місто на гру. Teď Andílek vysoký pravidla hry. Takže ahoj děti. Teď si, protože je krásná zima, zahrajeme perfektní kolovačku. Protože tady ve Vídni můžeme mít skutečný sníh, tak máme papírové koule. A jedna polovina dětí si stoupne tam na tu stranu, druhá polovina tady na tu stranu. A budeme házet po sobě ty papírové koule. A na které straně bude těch koulí víc, tak ty prohrály a tam, kde bude víc, ty vyhrály.
18, 15, 18, 19. Celá hromada sněhu, myslím, že nekoučila. Takže jo, takhle, tady Půlka měla asi 40 koulí. Tady je lepší, tak tady. Ano, a teď si zahrajeme
Там команду фоткают, блин. На видео. Все? О. Какую смотреть? Во все.